Tuto chvíli se ještě na malý moment vrátíme na konec listopadu. Tehdy v Ústí nad Orlicí proběhla událost, která udělala poslední tečku za cyklem akcí, jimiž bylo připomínáno sté výročí vzniku naší republiky. Koncertní sál Orlicko-Ústecké základní umělecké školy Jaroslava Kociana hostil vystoupení dvojice hudebníků. Houslistka Petra Klajzlová a klavírista Vít Žižka si pro publikum připravili program, v jehož rámci zazněly skladby Františka Ondříčka, Bohuslava Martinů, Bedřicha Smetany a Césara Franka. Slavnostní koncert zakončil výstavy, jež se konaly v galerii pod radnicí. Zároveň se jednalo o závěrečnou událost z cyklu akcí, které se v Ústí nad Orlicí uskutečnily v souvislosti s jubileem vzniku samostatného Československa. Nebyly to pouze koncerty, ale také výstavy, besedy, přednášky či divadelní představení.